důležitá věc je pitný režim. Tak to nějak to bude vyzerat. Prvý trénink máme za sebou. Pani Janka to zvládla. Dali jsme nějaké rady dokopy, tak uvidíme, jak se jej bude dariť. Budu doma plně trénovat zatáčky, výjezdy a sjezdy. Mám domácí úkol. Tak já vám, paní Jana, predávám tréninkový plán.